Dobrý ráno, už je asi 3:45. A Andrejka tady spí. A jo. Jak se cítí? Skvěle, protože dneska je poslední den školy a jdu na YouTubery. A já mám novou kameru, tak jsem si řekla, že bych mohla natočit, a je takový intro. Tady je Lenička. Můžeš pozdravit? Ahoj! Tak já jsem teďka nastoupila ke Stejkovi do auta. Je tady ještě Kovi, ten si nakládá věci do kufru. Ahoj! Vůbec nestojíme na žlutý čáře, vůbec ne, no, můžeme tady v klidu na zastávce a tak. A vyrážíme na YouTubering. Tak, my si teďka dáváme pauzu tady na benzínce. Stejk tady zvonu utíká, co pak? Takže jsme všichni, jo, pěkný, ne? Pěkný, pěkný. Vypadáme jak vadím skoro. No, skoro, skoro. My jsme si museli dát pauzu po dlouhý jízdě, protože jsme ujeli už celých 10 km, no, takže... A všichni máme žízeň, takže si jdeme všichni koupit pití. Tak, my jsme teďka dorazili tady k hotelu, kde budeme bydlet nahoře. A je tam strašně hodně lidí, vůbec nevím, jako jestli to jsou děti, kteří se sem jdou opytovat. Ale jsou tam i jako nějaký youtubeři už, je už na mě koukají. Je tam zelasí a tak. Takže my jdeme dovnitř, jdeme si vzít věci. Je tady 126, tady je 0126. Tak to by mělo být ono. Ne? A tady? Ne? Aha. Tak, došla jsem si na recepci, nějak to tam blbě nastavili a teďka by to mělo jít. Snad konečně. Už. Jej, takový mini pokojíček. Tak pokoj vypadá úplně v pohodě, je takovýhle malej krásně. Tady je takhle postel. Dududu. Zrcadlo, to je hlavní, že tady je, protože obrovský zrcadlo je vždycky potřeba a pak je tady koupelna, která je taky prostě úplně slušná a pěkná. Ale jediný, co se mi tady jako ne jediný, prostě to, co se mi tady dost líbí, je tady to okno. Je tam sice napsaný, ať se neotvírá, ale že ho otevře. Aha, tak možná, aha, ono to nejde otevřít, škoda. Já jsem chtěla zkusit to, že vylezu ven, že tady je takhle střecha a tam bych mohla jít, to by bylo super. Ale mají to uzamčený, no. Tak, my jsme teďka už dorazili sem. Už se to tady všechno nějak tak chystá. Já se pokusím najít ten můj stánek, abych vám to ukázala. Jak to bude vypadat, že nevím, jestli se jako zítra do něj dostanu. Myslím si, že spíš ne. Takže tak. Tak, už jsem dorazila sem. Tady vlastně do haly, kde bude fashion. Tady seš ty? Ahoj. Tady je ta vlezla. Tamhle ten, ne, počkej, ten ne. Tamhle vzadu je někde Maki. Tam jsem. Tak tam je Maki a já jsem venku. Já jsem venku a co tam budeš tady chystá, tady je bubble. Já tam budu mít fotostěnu, kde se budou moc vyfotit u mě jakože v pokojičku. Tak pak se tam bude prodávat zmrzlina a Mixit. A jo. Já tam s Mixitem udělaný. Tak my si to tady teďka procházíme vlastně jako entertainment zónu, gaming, fashion a ještě něco je? Ne, už čtyři. Nic. Tři. Jo, ještě jo. Music asi ne? Nebo ne, no. Nevím, to bylo minulý rok. Tak jenom tři. Aha, takže jenom tři. Tak, teďka jsme přišli, tady je VIP zóna. Tady se vlastně budu někdy pohybovat a můžou sem vlastně prostě pouze jenom ti, který mají VIPčko, takže se tady se mnou budete moc fotit a tak. Tak, my jsme teďka na jídle tady. Už jedí Maki a Denis. A my tady máme hezky pizzu. Asi celkem dost pálivou, ale tak jdem to zkusit. Já jsem tady teďka ukradla Martinovi hezky pennyboard, protože jsem si svůj samozřejmě nevzala, ale někdo si ho hezky vzal, takže jsem ho ukradla a je to úplně super. A bojím se, že mě to srazí nebo že spadnu a bude to strašně trpět. Víte, jak je nejlepší točit vlogy takhle. Ahoj lidi, mám 89 brát a jdu teďka na pokladnu. Co to děláš? Já jsem vždycky chtěl být gondolier a dneska jsem mi v Kauflandu splnil se. Tak, teďka je asi 12 hodin, jakože půlnoc a všichni jsou ještě dole, všichni pařej, ale já jdu spát, protože potřebuju energii na zítra, potřebuju na vás energii, strašně se těším na ten youtubering, takže Petro šel jako první spát, já jdu hnedka teďka, všichni určitě půjdou zase někdy pozdě, ale já jdu. Tak dobrou. Dobré ráno, je tady druhý den,
Já jsem teďka měla budíka na 8:30, ale ty lidi na hotelu strašně řvou a zbudili mě v 8. Ale tak ok, aspoň jsem nezaspala, to je dobrý. A já si teďka půjdu dělat hygienu, půjdu se vysprchovat, půjdu se najíst a v 10 vyrážíme do Letňan za váma. No, tak dneska to celkem jde, ale doufám, že bude teplo a že nebude zima jako včera. Bože, to je Valenka v mém vlogu. Pane bože, to je Gabča. Ježišmarja. Co mám dělat? Možná bude brečet. Já tak, ne, nebudem brečet, ne, se rozmažu řasenka, ne. Cože? Tady už je jako tolik lidí a to začíná asi za 2-3 hodiny. A prostě ty děcka už stojí frontu. Vy jste blázni. Security. Dobrý. No to je super, tady ta kamerka na vlogy, to je lepší než tamto. Jak má to stabilizace, to je dobrý. Jo. Srdíčka je dobrý. Srdíčka je dobrý. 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 Těžké to. Díky. Rádi, jak ješ. Denis si tady vymyslel basketbalový koš a hřiště. Jako dobrý. Tak můj stan měl být tady. Já jsem tady vlastně s mixitama, je tady zmrzlina a tak. Akorát nám dali asi blbej stan, takže se budu muset nějak stěhovat. A já vůbec nevím, kam mám jít jako teďka. Teďka jsem tady u Makinýho stánku a má to úplně super. Ona tam má vlastní pláž. Jak se ti to líbí? Je to fakt pěkně, já vám to ukážu. Tak, holky, tady už mi věšejí moji stěnu, kde se vlastně budete fotit a je to vlastně můj pokojíček, jakože udělaný. Ahoj! Těšíte se? Tak, teďka už jdeme na stage, už to tady je hotový. Už jsou tady youtubeři a za chvilku tam budeme slavnostně jako chodit. A je tam fakt hodně lidí. Chudá. Přivítejte Valenku! Tak, já tady teďka s Denisem a s Vadimem, který furt točí. Sedíme tady na hlavním pódiu a jdeme hrát hru. Ještě se to rozbalit. Hádej youtubera. Teďka jsem tady s holkama a za náma jde celkem dobře s klukama a holkama. Já vůbec nevím, jestli to je zaostřený. Ale teďka jdeme, musíme se prostě dostat na jedno pódium, akorát za náma jde trošku víc lidí, ale OK. Ahoj. Je, děkuju, jsem tady dostala dáreček. Ahoj. Tak, teďka jdeme tady na druhý pódium a jdeme hrát beer pong challenge, ale ne s pivem, ale s Red Bullem a potom Chubby Bunny. Takže jdem na to. Ty první asi budeme dělat beer pong, nebo v tomhle případě Red Bull pong. Tak, asi jo. Takže tady, nevím, když se to hráli někdo? Jo, já jsem tam. Já jsem 16 trunů nevnou, jo. Jak najemně jsem ho nechal na ten mikrofon a vidět, že mi vypadá to, že jsi vítěz. Co nám na to řekneš, že ne? Já jsem tady teďka se spolužačkama, který přijeli se sem taky podívat a jsme ve VIP zóně a tak, youtubering nám skončil, všichni jsou ještě dole, je tam jako něco jako afterparty, ale já jsem tak mrtvá, že jdu prostě spát. A zítra mě čeká ještě dlouhá cesta vlakem, takže dobrou. Robím si srandu, jdu na party. Ne, kecám, doopravdy jdu spát. Ne.
zpátky, je tady třetí den, je to vlastně úplně konec, kdy už jedeme domů. Já jsem před hodinou vstala, teďka jsem celou dobu dělala miniaturu na video a vyšla pravda nebo úkol s bráchou. Teďka jsem to vydala, jdu se rychle převlíct a jdu na snídani. Koukejte na to. Já mám úplně zničený nový boty. No tady to moc vidět nejde, ale tady. Někdo mi na to něco vylil. Co zrovna, jak to jako umeju? Ach jo. Tak, já už teďka jedu domů, jsem ve vlaku. Říkala jsem si, nebudu si kupovat místenku, protože jako sobota, není neděle, nejedou lidi na intro, mohlo by být místo. Víte, jak jsem dopadla? Ano, takhle. Tak, já jsem teďka dorazila domů, jdu si rychle vybalit věci a jsou čarodějnice, takže se musím rychle připravit. Každopádně, já nevím, jestli jsem vám to tady v tom vlogu říkala, ale chtěla bych vám poděkovat tady za to, vy na tom jako nemáte zas takovou cenu, ale prostě nebejt vás, nebejt natáčení, tak tady to prostě nikdy v ruce nemám. Soutěžili jsme v challengech s youtuberama, já jsem to vyhrála, vyhrála jsem tady to. To je úplně strašně krásný, hnedka si to dám tamhle k ostatním cenám a k YouTube buttonu. A potom jsem vyhrála ještě jednu věc a to je tohle. Xbox, ale je to nějaká Forza version, já to znám. Takže asi si budu muset koupit telku a budeme nahrávat let's playe. Každopádně ne, dělám si srandu, možná z toho něco natočím, ale určitě se to hodí. Je to fakt skvělý a mám z toho fakt velkou radost, ale furt pro mě je top tohle, protože tohle chce mít doma každej. A ještě takhle nakonec videa. Vy, co jste viděli video, kde jsem mluvila vlastně o tom, že jsem v porotě Brilli Face, neumím mluvit, tak tady mám pro vás nějaký informace. Jestli jste se na to koukali, tak určitě víte, že ta soutěž je z výrobky Brilliantiny a oni vlastně hledají svůj krásku. Ne, mě ne, někoho z vás. Musíte se vyfotit s prstínkem nebo náušnicí Brilliantiny a pak vlastně se přihlásit do soutěže, ale musí vám to jakože povolit rodiče. A oni pak vlastně vyberou tu holku s přirozenou krásou, takže nemusíte se jako nějak malovat a tak. A potom 16.6. to půjde na internet, kde vlastně lidi budou hlasovat o 10 nejhezčích holek, vlastně fotek holek. A ta slečna, která vyhraje, tak jsme se vlastně s organizátorama domluvili, že bude mít půl hoďky jenom se mnou. Prostě na půl hoďky budu jenom s ní, budeme si prostě moc popovídat a dělat prostě různý kraviny. Takže se můžete přihlásit, vám dám vám dolů, do popisku stránky Brilliantiny, už tam jsou přihlášeny nějaký holky, tak se taky přihlašte a můžete to vyhrát. Tak jo, tímhle videem děkuju za youtubering v Praze, tady je strašná ozvěna, tak se přesunu do pokoje. Uvidíme se na youtuberingu v Brně, kde taky natočím takovejhle vlog. Já doufám, že se vám takovýhle vlogy budou líbit, protože pořídila jsem si novou kameru pro ty, co to ještě nevěděj. Děkuju, že jste se tady na to podívali, mějte se hezky a u dalšího vlogu ahoj! Teda žďápu! Wow.